Jmenuji se Štěpán, jsem z Brna, ze Spolča z Brna a byl jsem na Godzone Touru v Bratislavě a co se mě tam hodně dotklo, byla blízkost na přímluvné modlitbě a to společenství, které jsme tam utvořili jako bratři a sestry. Že jsem vlastně z České republiky a se Slováky jsme tam byli v jednotě. A vlastně co jsem tak ještě hodně vnímal, bylo, že i přes asi fyzickou únavu všichni lidi, kteří tam byli ve své službě, byli s plným nasazením a Bůh si je používal jako jejich nástroj. A hlavně, co jsem tak intenzivně a zpětně vnímal, bylo, že když jsem se vrátil do Spolča u nás v Brně, tak vnímal jsem, že ty staré věci jsme začali vidět nově, viděli jsme to s odstupem a měli jsme nějaký nový zápal pro věci a viděl jsem v tom velký požehnání do budoucna a dlouhou dobu jsem z toho čerpal.